jako proč klient chce ty živý data. Uh, tak jedna věc je samozřejmě přesně ten pocit, jak si říkal, že vlastně oni z nějakého důvodu mají pocit, že by měli mít ty zdrojové soubory, jako že jim to z toho důvodu jako patří. Jo. I když samozřejmě je to, jako je to nesmysl, nesmysl, prakticky. Jako patří jim to ve chvíli, kdy na to mají licenci, nebo patří, můžou to nějakým se užívat. Uh, druhá věc je ta, že jim to někdo poradil, což se jako, hrozně jako mi stává, že, že jim někdo prostě nějaký chytrák řekne, že hlavně si vyžádají prostě ty ty vrstvy a všechno tohle. I když ten klient vůbec neví, co by s tím měl dělat, nebo to neumí upravit, nebo já nevím, co. Hlavně si vyžádají ty vrstvy, ať to máš prostě u sebe. Ať s si nikdo nemůže pracovat, ještě jsem slyšel, to bylo úplně jako. Uh, no, ale vlastně často to taky chtějí z toho důvodu, že vlastně oni si od tebe nechají něco udělat, ale protože jsou tam nějaký komponenty, řeknu, máš třeba ilustraci, na ilustraci jsou nějaké postavy a tak dále. No a oni, když si vyž, vyžádají vrstvy, tak samozřejmě můžou být ty postavy teoreticky podle toho, jak k tomu přistupuješ, tak můžou být postavy teoreticky ve vrstvách a ty je můžeš užít samostatně. Jo? To, to znamená, jako něco za co si jakoby nezaplatil, tak může užít dál. To, že na to jako nemá licenci samostatně, protože on jako nemá právo, pokud si ho nekoupí, rozdělovat a spojovat dílo s nějakýma jinýma. To znamená, on má... vytváří vlastně nový dílo. Přesně, jo. Přesně, vytvářet nový dílo, spojovat ho teda s něčím jiným, anebo vlastně upravovat to Odvozeniny. tvoje. Odvozeniny od díla, hmm. tuším, tak, mu tak nějak. No a vůbec jakoby nějakým se editovat to tvoje, že? který si jako ty předal, což on si může koupit, jo. To, to můžete do licence dát, že má právo upravovat to dílo, spojovat ho a používat to samozřejmě dál a tak dále. Uh, tak on ho prostě může užívat dál a tam nejde jenom o to, že by ho užíval dál a že to jako nemá koupený tu možnost, Uh, protože prostě jsou lidi, kteří tohle licenčně neřeší. Prostě jednou to jako vytvoří, je to pro toho klienta a nezajímá je to, že to užívá nějak dál. Prostě tady to máš, jo? a k tomu se ještě dostaneme. Ale ten problém tam je, že když má ty zdrojový uh, data, což samozřejmě může udělat, i když nemá zdrojový data, ale je to, že to může prostě začít trošku prznit. Je prostě ty neodborné zásahy do toho, uh, že, že, si to začne sám editovat, protože prostě uh, někde strávil hodinu jako na tutoriálu ve Photoshopu, tak jako umí něco odříznout prostě, nebo přebarvit plechov. Kou, to je úplně to nejhorší, uh, tak samozřejmě vám to začne jako mrvit. A tam jde o to, že co pak, že si to zmrví sobě, že... Um... Jak to říct? Že to nebude prostě vypadat dobře, až to použije, uh, protože je to neodborný zásah, že? Jo? Ale druhá věc je ta, že to samozřejmě může degradovat vaši práci, protože ve chvíli, kdy ta práce je vidět, je to nějaká externí kampaň, nebo prostě je to značka, je to na nějakém webu, na nějakém Facebooku a tak dále, tak samozřejmě vy byste se po něco podobného třeba ani nechtěli podepsat, že? Jo? Takže to je potom jako špatně a samozřejmě tohle by ty klienti, pokud to nemají koupený, uh, tu možnost, jak jsme říkali, uh, což se dá řešit jako v licenční smlouvě tak, tak by to vůbec jako neměli tímhle tím způsobem užívat. No. A samozřejmě živý data tomu jenom pomáhají. Jo, protože potom do toho může uh, zasáhnout i vlastně jako někdo jiný. On to může být někdo odborně jako grafik, který teda to umí, umí to upravit a tak dále. Ale není to třeba ten ilustrátor. Nebo to znamená, že on vlastně... Cože? No za peněz třeba. No, tak to je druhá ne, věc, je... ale, ale... Ne, jakože, víš co, že jo, tak jsi to nafotil, tak to udělal ten základ, no a tady, hle, Franta, hle, on, on to ten to A to, to bývá docela častá praktika, že vlastně si to nechají udělat, protože jako odbornou práci prostě neumí každý, tak za to zaplatí a pak to nechávají pak jako prznit někoho, kdo je sice levný, ale prostě neumí s tím třeba tak jako dobře zacházet a nevypadá to dobře. A už se to zase jako naráží na to, že to, že to uh, kazí vaši práci a samozřejmě i ten dojem uh, potom vlastně na té své značce a, ne, a, protože ten člověk třeba není, nechci říct soudnej, ale není Uh, nemá to odborný oko, nemá to nakoukaný, tak prostě je naučená neví. věc uh, a to vlastně uh, s tou praxí, jak znáte takový ten vtip s tím Ubrouskem a uh, Picasso, že, že neplatíš za to, že uh, namaluje za 30 vteřin obrázek, ale za těch 30 let, který vedli k tomu 30 vteřinu obrázku. Tak, tak to je přesně ono, že Protože každý máme ty zkušenosti jiný a každý máme ten jiný pohled, jiný ten výstup. Hele, my máme takový dokument, který posíláme na začátku a potom vlastně to samé se kopíruje ve smlouvě a tam jsou nějaké jako podmínky spolupráce a vlastně je tam i to, že dodáváme ty data vlastně spečený, v určitých formátech prostě v určitým režimu barev a jenom na vyžádání vlastně dodáváme vrstvy. Jo, a to je přesně a, to, abych... kdy, se, kdy se jako rozjede ta konverzace na to téma, že ano, chceš, chceš jakoby zdrojový data, pojďme se o tom bavit a pojďme si říct za jakých podmínek a jestli je tam nějaký případek a vlastně proč by tam vůbec měl být. Protože ne vždycky jako tam nutně musí být, protože někdy ten projekt prostě od začátku dává smysl tak, že se počítá s tím, že tam ty zdrojové data ten klient opravdu bude potřebovat. Ale většinou třeba u té ilustrace, a to je právě to, co tady píše Nelly, je to takový, že ty buď můžeš dělat spečený obrázek, prostě JPEG nebo PNG, prostě, nebo v PDF, zavřete jedno, prostě spečený obrázek a, a to je nejčastější vlastně. Spojený vrstvy, jo, spečený ano, obrázek, ano, myslíme okay. prostě, že to je vlastně všechno v jedné v jediné vrstvě, nebo třeba v několika vrstvách, dejme tomu, prostě tak, jak se rozhodne tvůrce. Právě já jsem teď myslel jako v jedné vrstvě, prostě i, tak. jeden celistvý obrázek, to je vlastně jedna varianta, taková nejčastější vlastně. Uh, druhá varianta je právě to, že uh, uděláš takovou um, jako asety, vlastně takové jako komponenty. Že přesně máš ilustraci, třeba je tam nějaký pozadí, jsou tam nějaké postavy a ty ty po postavy většinou můžeš mít složený, a třeba když to jáš ve vektorech, ruce, nohy, oči, nevím, takovéhle věci, různé jako komponenty, ale ty je spečíš do té jedné postavy. To znamená, ten klient potom může si pohybovat s tou jednou postavou jako takovou, že jo? nebo s nějakýma objektama, prostě, které jsou logicky, jsou jako zpracované k sobě. No a potom jsou ten třetí level, a to jsou právě ty úplné vrstvy a to je třeba u těch ilustrátorů, že mají linky a barvy samostatně a stíny samostatně a to už je většinou něco, co jako většina klientů vůbec jako neumí použít, protože prostě to už musí už být ilustrátor, aby si to udělal prostě jako dobře, nebo ti to k něčemu bylo. Jo. <kly> Takže uh, to je vlastně až úplný jako nesmysl se myslím jít do tohohle. ale jako chápu, že prostě klient si zaplatí za to, že mu opravdu předáš i takovýhle jako uh, zdroje že to potom prostě bude rubat s nějakým indem, který jako kreslí a prostě jak může to jako s tím dělat. Jako. Proč ne? Ale, ale v takovém případě právě si myslím, že už se dostáváš do toho, kdy ta, ty zásady můžou být neodborný a tam já osobně si za to nechávám zaplatit. Ale teda mm, takhle, mám to nastavené z té filozofii, že za takovouhle věc si nechávám zaplatit, ale vlastně si nepamatuju, kdy se mi to stalo. U těch ilustrátorů mi dává smysl, že když poskytuje ty živý data, tak zpět pro toho klienta, nedávat mu ty linky a ty, a ty barvy a ty stíny, ale spíš mu dávat ty objekty, když už jo, že prostě máš pozadí, popředí nebo postavu nebo objekty nebo něco takového tak to je rozhodně lepší, protože si s tím jako může hýbat. A to jsou pro mě právě takové jako šablony, že vlastně ty můžeš často dát klientovi, který by to prostě rozbil, tak mu prostě uděláš vlastně to PSD takým způsobem, že on si s tím fakt jenom jako bude hejbat, někam doplní text, třeba mu tam i dáš, kom, za, zakomponuješ vlastně, kde má být, takže uděláš kompozici toho, kde ten text má být správně, dáš mu k tomu ten fond, který si vybral, aby to všechno jako sedlo. A ten, ten klient si to jenom edituje, jo, protože Příklad, teď děláme prostě pro nějaký jako e-shop, děláme mu vlastně bannery a fo, posty na sociálním sítě a on si tam vlastně vždycky vybere jenom tu ilustraci, kterou potřebuje, je to nějaký maskot v různých pozách, takže on si vybere to, která sem tam hodí a napiše si k tomu ten text, který potřebuje. Ale vlastně ten banner, ta, ta šablona už je vlastně jako připravená. Je od nás připravená, to znamená, dává smysl barevně, dává smysl kom, kompozičně a tak dále, font s ilustrací a tak dále, všechno sedí a on si prostě jenom zedituje to, co, to, co zvládne úplně naprosto jednoduše, protože to je to, co on potřebuje dělat třeba na denní bázi. To znamená, on, ma, on nás nebude kontaktovat pokaždé, když prostě potřebuje změnit text na banneru. To je prostě nesmysl. Jo? Nejenom jako finančně je to nesmysl, ale je to, fina, je to, nesmysl i jako z časových důvodů a komunikačních. Jo? Takže tam potom dává smysl udělat nějakou šablonu, kdy mu připravíte vlastně ty věci tak, aby on s tím jako velice dobře mohl pracovat a nebyl to oser pro ně, prostě pro nikoho. No. Tak to je za mě jako ideální přístup.